Chceš je vyndat? Tak co pak Toníček dostal na Vánoce? Vířátka, můžeš na radiátor, dáš je na radiátor? No, Toníček se je vyndá všechny, viď? Traktor zase někde. Tady to jsou ty kreslící stránky. Magnetické schopné. Ne, dívej se. Dívej, Tomí, dívej. A tady je dědě. Dědě, viď? Brrrr, tak jezdí dědě, viď?